Tam máme opět. Dej si odstup, kámo. Dej si odstup. Přesně tak. Dej si odstup. A jsem v prdeli. Kámo, potřebuju pomoc. Potřebuju hrozně moc pomoc, prosím. Co se děje? Nějaký borci, jeden přišel ze mě ze zbraní a další je tam. No, prostě je tam hodně lidí. Nemůžu je přemoc. Jestli tam půjdeš, tak to bude vyrovnané. A ty jsi největší král přišel, tak proč? Dobře, ale pod jednou pomínkou. Musíš mě nechat je sežrat. Ano, slibuju. Můžeš je sežrat. Kámo, potřebujeme novýho parťáka, on si určitě šel pro nějakýho kamaráda svýho, tak rychle. Já jdu. Ty nemůžeš, ty jsi ještě malý. Někoho pořádného silného. Je to sem? Jdu já. To je přesně ten typ, který potřebujeme. Tak pojď se přidat. Tam jsou. Vidíš, čau, ty má svýho kamaráda. Pojď sem. Kdo jsi? Já jsem... Mizni. Pojď sem. Král přišel. Už jsem tady. Jsem se vylepšil. Pojďte sem. Fakt, mám ti ráno, prk. Nikoho žrát nebudeš. A tebe taky, prcku, prk. Haha. Teď ho můžeš zastřelit a ty ho můžeš usmrtit, sežrat. Můžete sežrat ty hlavy. Jsem je zabil. Taky. A po mně sežrat. Hi. Já se odsud nemůžu dostat.